Konečně jsem se taky dostal k nějaký vodě. Tohle konkrétně je ohře. Není moc hluboká. Tudíž je i teďka v květnu už dost teplá. Tady se v ní dá krásně koupat. Já jsem někde, ani nevím kde. A tady už jsem na písku. Má docela teda prout, ale je mělká. Vlastně až na druhou stranu je to stejně hluboký. Ani ne na rýlku paže. A já jsem se ještě letos nikam pořádně nedostal. Akorát jednou na Slapy, ale Vltava je tradičně studená. Takže tam jsem se tak jako oplach. Ale tady konečně teda, byť ne do hloubky, když si asi jako nezaplavu, tak se konečně aspoň teda pořádně namočím. Až teda na ten most, je tady docela hezky. A je tady takovýhle pěkný, takováhle pěkná cestička hned k vodě, takže jsem nemusel hledat nějaký místo speciální pro sebe. Ono pak teda by bylo pokus dál klidnější. Tamhle. Ale zase tady odsaď vidím na auto. A už teču s vodou. Jirko, tady je ale prout. Tamhle se schovávají pod mostem holuby. Není to jako úplně kafe, jo, ale koupat se v tom dá. A když celý den člověk sedí v autě, někdy od 6:15 nebo od 6:00, kromě vykládek, kurt akorát dřepí na prdeli a ještě je venku docela teplo, tak to docela bodne, musím říct. Ještě mne dokonce dneska dozad bodla nějaká vosa, že mi vlítla do auta, já jsem se na ní pak pochopitelně sednul. Takže jak je docela příjemný se teďka skladit záda potom. Úplně sedím sice na dně, ale odnáší mě to pryč. Dře mi to prdel od dno. No, protože tady nejezdím častěji. Není to sice Beroun, na který jsem byl zvyklý. Ten je teda špinavější, o něco teplejší, ale zase je hlubší, dá se v něm plavat. Tady si teda bohužel nezaplavu. Ale jak říkám, to je velice příjemný po tom dni v autě. Tady na tom kameni jsou nějaký skořápky od živočichů. No nic, jenom takovej odpolední relax prostřed května v řece. Je teda vidět tady na krajích té řeky, že ta řeka bývá hlubší, ještě tak minimálně o půl metru. Ono je nějak málo vody teďka všude, takže není to úplně překvapení, že typuju, že za normálního průtoku by teďka měl tak minimálně po krk tu vodu. Což by taky nebylo špatný, typuju ale, že ten proud by byl výrazně větší a už by se tady asi jen tak sedět nedalo. To bych asi od toho břehu dál moc nechodil, ale teďka je to fajn. No nic, to jsem se zase
zasněl ve vodě. Tak zase jindy a jinde.